Dobrý podvečer, vážení přátelé. Tak už tady máme zase pondělí. Utíká to jako voda. Já vás tady vítám u pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí, tedy u pořadu, který je určený pro vás, s vámi a za vaší pomoci. V první řadě všem, kteří nás teď posloucháte, tak bych chtěl říct o tom problému s panem poslancem Jaroslavem Foldynou, který se ve čtvrtek minulý týden nepodařil, nespojili jsme se. Abych se přiznal, tak už to bylo podruhé. Já jsem vám slíbil, že vám řeknu, jak jsem ho přesně oslovoval. Ano, oslovoval jsem ho několikrát po telefonu, SMS-kami, telefony nebral, na SMSky nereagoval. Dokonce jsem neměl spojení na Skype a přesto jsem mu tam psal. I po začátku vysílání jsem panu poslanci psal vzkazy, ať mi odklepne, jestli to vidí, ať mi odklepne kontakt a že budeme dělat. Vzal jsem to zhruba v 19 hodin 5 minut. Pan poslanec Foldyna mi okamžitě v pátek ráno volal a dohodli jsme se, že se spojíme po telefonu v neděli, protože v sobotu to nešlo. A to se také stalo. V neděli jsme se dopoledne skontaktovali a vysvětlilo se to, jak se to vlastně stalo. Je to tím, že pan poslanec Jaroslav Foldyna má dvě skypeové adresy. Na mou žádost, aby mi poslal ještě včas dlouho před tím pořadem, aby mi poslal skypeovou adresu, tak mi jednu ze dvou poslal. A na tu já jsem okamžitě žádal o kontakt a chtěl jsem se s ním spojit. Bohužel neměl čas a při tom vysílání v té době, kdy mělo být ten pořad, tak si automaticky otevřel Skype, ale ten druhý. Takže jednu skypeovou adresu mi poslal, ale Skype si otevřel na druhé adrese. A právě když jsme to dávali v neděli všechno dohromady, tak na tenhle ten problém přišel a řekl mi, že neví, co ho to napadlo, že mi poslal tu skypeovou adresu, kterou používám minimálně, že si na ní nespomněl, ale poslal mi ji. Takže jsme se na té správné skypeové adrese, kterou používá, skontaktovali, domluvili, vyladili jsme to spojení. A pak jsme řešili tedy následný termín pořadu s panem Foldynou. A protože jsem měl jediný volný termín tento týden v pátek, tak jsme se dohodli, že v pátek od 19 hodin to napíšu do programu a bude to třetí pokus o pořad Jaroslava Foldyny na Svobodném rádiu. Já samozřejmě panu Foldynovi v týdnu budu ještě volat ve čtvrtek i v pátek dopoledne, abych ho na to upozornil a připomněl mu to. A já jsem přesvědčen o tom, že ten třetí pokus vyjde a že v pátek tento týden se nám ten pořad konečně s panem Foldynou uskuteční. Takže to je jenom k tomu, jak se to stalo. Bylo to opravdu nedorozumění a já taky nevím, co pana poslance vedlo k tomu, že mi poslal na můj soukromý telefon mail, který nepoužívá tak často. Kdyby mi poslal ten druhý, no tak to všechno šlo. Tak to bylo asi kvůli tomu nepodařenému pořadu. A protože jsem opravdu nepředpokládal, že nám to krachne, tak ten pořad, tak jsem samozřejmě neměl připraven pořad rezervní. Víte, ono to je trošku složité. Vy, kteří nás posloucháte už celá léta, tak si to možná ani neuvědomujete, ale každý pořad, který mám s našimi hosty, tak vyžaduje přípravu. Vyžaduje, abych si sepsal témata a způsob otázek, aby se nestalo to, co se stalo na jiném rádiu,
že moderátorovi došly otázky a teď nevěděli, co dál. Tak to je u nás nepředstavitelné. Musíme mít, aspoň já, na každý pořad se musím připravit a připravuju se. To znamená, že na to dané téma toho našeho hosta, protože každý host má jinou odbornost, jiný zájem, jinak je směřován, tak v té jeho dané oblasti já musím nejdřív ten problém nastudovat. Co se týče politiky, tak to nemusím studovat, to vím, ale stejně si dělám scénáře. Takže každý ten hodinový nebo dvouhodinový pořad, protože ta druhá hodina to jsou otázky a to je samozřejmě jednodušší, tam reagují hosté, i někdy i já na položené otázky nebo telefonáty. Ale v té první hodině je to na nás, na mě a na našem hostovi a já musím o té tématice něco vědět, takže já si dělám na každý pořad si dělám poměrně pečlivý scénář. A přesto se mi stane, no často se mi stává, že se ten scénář nevyčerpá. Jsou hosté, u kterých to vyčerpám úplně normálně celý ten, protože já to mám vždycky ještě časově tak udělané, aby mi to vyšlo na tu hodinu. A jsou hosté, kteří se mnou vyčerpají celý ten scénář. Například s Tomášem Vandasem, tam už vím, jak dlouho za tu dobu na jednotlivé otázky odpovídá, nebo mé otázky teda na ten problematiku. Takže si ten scénář udělám tak, že nám to vždycky vyjde až do mrtě, abych tak řekl. A pak jsou tady hosté, to je Tomio Okamura, kterým se dohodnu vždycky. A vždycky se hosty dohodují na tématech, o kterých se budeme bavit, aby se mohli také připravit. Takže nejdřív se s každým hostem musím domlouvat právě na tom scénáři. A u Tomia Okamury si bereme většinou okruh 4 témat, ale většinou to ani neprobereme, protože Tomio je velmi hovorný a vysvětluje své záležitosti skvěle, ale poměrně dost obšírně. Takže se většinou ty témata všechny neproberou. Pokud je to téma, které je přetrvávající, tak se k němu v příštím pořadu vrátím. Pokud je to téma, které je čistě aktuální, no tak hold se nedá nic dělat. A stejně tak se stihne odpovědět málo otázek. Víte, jsou hosté, kteří jsou velmi exponovaní, co se týče otázek a tam to dělám tak, abych byl spravedlivý, že a to odpovídám na výtky, které mi občas píšete, že tam lidé volají a někteří se tam dovolají dvakrát za pořad a někteří tam volají dva pořady a nedostane se na ně ten telefonát. Víte, já nemám vůbec čas, když tady sedí vedle mě Tomio Okamura, tak já nemám čas sledovat, které je které číslo. Natož, abych si pamatoval, že to číslo, které náhodou vyšlo, že se vzalo, nebo že jsem ho zvedl, ten telefon, tak že už tam bylo nebo nebylo, to si nepamatuje vůbec nikdo. Jsou rádia, která to dělají jinak. Je tam uvedené jiné telefonní číslo, ne přímo do studia. Je to do jiného studia, které nevysílá, ale to studio je napojené přes ten vysílací program na to studio, které vysílá živě. A tam se ty telefony cenzurují. Tam musí zavolat ten posluchač, říct otázku a ten cenzor v tom dalším studiu rozhodne, zdali ten telefon tam pustí nebo nepustí. Protože je nahrávají. A potom s nějakým, já nevím, třeba 30-40 vteřinovým zpožděním, protože má sluchátka a slyší, jak se tam baví nebo nebaví, tak to tam přepojí ten rozhovor a ze záznamu ho tam pustí. A ty, které se nehodí, no tak ty tam zkrátka nepustí. A mohli se to vysledovat od některých našich posluchačů, kteří poslouchají i to jiné rádio, že se ptají, jestli jsou ve vysílání nebo ne. U nás jsou všichni ve vysílání, když ho vemu ten telefon nebo je čas ho vzít. My to takhle neděláme. U nás vyznáváme svobodu projevu. Samozřejmě, pokud by zavolá nějaký troll nebo člověk, který chce, a takové jste určitě si pamatujete, že se takové případy stávaly,
že někdo chce to diskutovat a rozbít ten pořad. To znamená, že by tam hovořil třeba půl hodiny na zcela zbytečných, nesmyslných otázkách. Například u pana Okamury, ten posluchač, který se neustále ptá, kdy přesně se rozhodl pan Tomio Okamura založit SPD. Podle mého názoru tam byla jediná snaha rozbít ten pořad, aby se, protože on se ptal pořád dokola, Tomio mu to vysvětloval, že to bylo po vyloučení z Úsvitu a tak dále, že chtěl prosazovat svůj program, že o něm přesvědčený a tak dále, a tak dále. A ten člověk se furt donekonečně ptal na to tež a nebyl spokojen a nebyl spokojen. Evidentní snaha o rozbití pořadu. Já nevím, jestli ten člověk to dělal schválně, a pravděpodobně ano, a nevím, jestli to dělal za peníze. Ale takové lidi já potom musím utnout, teda vypnout, protože ten pořad si nechci nechat rozbít. Je to taktika té havlérky, těch trolů, jak ničit pořady u lidí, kteří se tomu establishmentu nehodí. No a když ten moderátor na tu hru přistoupí, tak ten pořad se totálně zničí. A na to já nepřistoupím nikdy. Takže to je jenom, jsem chtěl říct k tomu ještě jednu věc, že většinou beru vždycky, protože píšete hodně SMSky, píšete i voláte potom, tak já beru jednou SMSku a jednou telefonát, ale znova opakuji, už asi po 157. U každého elektronického média, u televizi, u rádia, a je úplně jedno, jestli je internetové, anebo jestli je to já tomu říkám frekvenční, nějaký odborník mi říká, že se tomu říká jinak, ale já tomu říkám frekvenční, protože se tam musí naladit nějaká určitá vlnová frekvence. Tak všude tam je okolo 35 až 37 vteřin zpoždění. Ti lidé, kteří nám volají přímo do telefonu, tak ti samozřejmě hovoří přímo, ale do éteru to jde se zpožděním. A tak se velice často stává, že někteří lidé čekají na počítači puštěném na rádiu, když přestaneme mluvit a volají. Jenomže za těch 37 vteřin už my zase hovoříme. A tak je nejlepší zkoušet to volat, protože já to dělám ještě tak, že když vidím, že už host se chýlí při té odpovědi nebo při tém svém vystoupení ke konci, to člověk vycítí, tak ten telefon vemu. A většina z vás, který volají častěji, tak už to vědí, protože já pustím to vysílání rádiové do toho telefonu, že ten člověk to slyší, co se povídá tady v telefonu. A ti disciplinovaní počkají, protože já je potom vyzývám. Jsou taky lidé, kteří hned začnou hovořit, což teda nejde, protože do toho hovoří host a je z toho myšmaš. Takže takhle to je. A proto se taky stává, že se nám staví, sem snaží někdo dovolat v době, kdy hovoří host. No a já to většinou neberu, protože to bychom z toho měli guláš. Takže je to všude ve všech rádiích, kam volají přímo posluchači, že s tím mají problém. No a někdo má hold smůlu, že sem volá třeba tři pořady a nedovolá se, a jiný má zase štěstí, že zrovna to tak vyjde, že ho vemu. Ale skutečně nemám, a vůbec ani na to nemám čas, protože já musím ještě navíc, prosím vás, a to je další věc, musím neustále obsluhovat mixážní pult. Aby ten rozhovor nebyl chvíli tichý, chvíli hlasitý, protože lidi, kteří nejsou zvyklí z těch našich hostů na mediální prostředí, tak mluví s různou intenzitou hlasu. A já to tady musím na těch šavlích všechno rovnat, aby ta intenzita toho hlasu byla pořád stejná a dobře srozumitelná. Jsou lidé, kteří mi problémy nedělají. Například Tomio Okamura, ten když hovoří, to tak si to nastavím a je to v pohodě, protože je zkušený. Nejhorší to je u pana profesora Oskara Krejčího. Je to kamarád, skvělý kamarád. Vynikající chytrý člověk, velice si rozumíme, ale on hovoří hrozně potichu. Já musím mít tu hlasitost, rozuměli, vytaženou na velmi velkou úroveň. A potom, když se náhodou jakoby rozohní a zvýší hlas, tak já to musím rychle stahovat.
Takže tohle to většinou dělají technici a ty moderátoři se o tím nestarají. Samozřejmě nejsme profesionální rádio, tak si to dělám všechno u toho vysílání sám. A věřte mi, že to vůbec není nic jednoduchého. Každý, který tady u nás je a vidí to z těch hostů tady ve studiu, tak vidí, jak je to vysílání poměrně technicky náročné. Samozřejmě při takovém pořadu, jako je tady ten dnešní, kde jsem tady sám ve studiu, tak to mám nastavený, tu hlasitost, kterou si předtím nastavím, jak potřebuju. A mám tady ukazatel, takový barevný sloupky, a vím, když hovořím, že to musí být do určité úrovni, že to nesmí přesáhnout do červeného a tak dále a tak dále. U těch hostů navíc ještě když jsou tady ve studiu, tak je to jednodušší, že si to vyšteluju přímo na tom vysílacím programu, když jsou třeba po Skypeu a mluví rozdílnou hlasitostí řeči, tak to musím dělat dvěma šavlema. To musím dvakrát, to musím štelovat. Jak na tom Skypeu, to je jiná šavle, tedy posuvné ovládání, tak i u toho vysílacího, toho posuvníku, nebo šavle tomu říkáme. Takže vůbec nemám čas na to, abych sledoval ta čísla. A protože většinou znám jich jenom několik, opravdu těch, kteří volají nejvíc, to znamená, teďka si Pepa ze severu změnil telefonní číslo, už ho taky nepoznám, to staré jsem si pamatoval. Poznám paní Irenu, která k nám volá, tak tu taky poznám podle telefonního čísla. Jenom když se na to takhle mrknu, když beru ten telefon. Ale ty ostatní čísla mi vůbec nic neříkají, a takže já vůbec nevím, kdo volá. A nedělám v tom rozdíly. Zkrátka, když se to vysílání hodí, tak telefon vemu. Pokud vím, že ten host, a je jedno, který to je, hovoří rozsáhleji, obsáhleji, no tak ten telefon hort neberu. No a pak je tady jeden velký nešvar. Já teda vás, kdo to děláte, chápu, chcete se dovolat, takže i když je obsazeno, tak to má neustále necháváte vyzvánět. Ale to vyzvánění tady je slyšet jako takové to pípání. A když tady máme, teď jsme zařízení, které změnilo a zlepšilo ten přenos telefonní, tak přesto tohleto pípání při obsazeném telefonu je slyšet. A tak to dělám, že ten telefon vypínám, to volání, když je obsazeno, aby to tady nepípalo. Ale někteří z vás jsou tak vytrvalí, že okamžitě, jak jim to vypnu, tak to zvolají znova. A tak bych chtěl poprosit, jestliže uslyšíte, budete volat do studia a uslyšíte obsazený tón, tak to nenechávejte vyzvánět. Dělá nám to tady v tom vysílání opravdu brajgl. Tak teď jenom taková poznámka. Telefonní číslo, telefon mám zapnutý, můžete volat, je to připravené, můžete volat i s připomínkami, dotazy na studiový telefon do studia Beta 731 720 756. Tak ale ještě když nevoláte, tak bych se chtěl zmínit o jedné věci, na kterou se mě ptáte. Na Facebooku se občas objevují názory. Je mi to teda osobně s podivem, protože od roku 1993, kdy jsme se stali 1. ledna toho roku samostatnými státy Česko a Slovensko, respektive Česká republika a Slovensko, tak po těch letech, že jsou tady ještě lidé, kteří tvrdí, že jsme se rozdělili nezákonně, neústavně, že nebylo referendum, a že v podstatě všechny ty smlouvy, co byly uzavřeny, neplatí a tak dále a tak dále. Já jsem na tohleto téma už asi před 4 nebo 5 lety hovořil s právníkem Janem Skácelem. Bohužel už je na pravdě boží, protože byl starší. Byl to právník, který se zabýval ústavním právem. A my jsme tady měli tehdy ten pořad. Já mám dojem, že když napíšete do vyhledavače na,
v archivu Jan Skácel, tak že já vždycky dávám do pořadu jména, do programu jména hostů, tak určitě ten pořad najdete. A tam vysvětloval pan právník, on byl magistr, Jan Skácel, jak to v té ústavě z roku 68 vlastně bylo. My jsme měli ústavu, já se k tomu krátce zmíním, jenom v roce 64, kterou dělal pan doktor Rychetský, který mě teda v současné době jako předseda ústavního soudu neskutečně zklamal, ale leze mi na nervy, protože si plete soud, ústavní soud s dalším mocenským prvkem naší země a zasahuje, velmi významně zasahuje do chodu země. Víš, třeba církevní restituce a tak dále, další a další. A dělal to tam ještě právník, který mi teď vypadl, a je to takový, měl Ježka, takový Fousy měl taky. A ty dělali v 64. dělali ústavu československou a v 68. roce, když, nebo 7. nebo v 68. roce se předělávala, protože jsme se změnili na federaci. Předtím jsme byli unitární stát a změnili jsme se na federaci. A oni do té ústavy už tehdy zakomponovali, podle pana doktora nebo magistra Skácela, že rozpad nebo rozdělení republiky může jít pouze dvěma způsoby. Tím prvním způsobem je plebiscitem, tedy veřejným hlasováním, chcete-li referendem. A druhým způsobem je, že musí být ústavní většina v obou komorách parlamentu. Tehdy to byla sněmovna lidu a sněmovna národu. A v obou těchto sněmovnách to maximálním počtem poslanců tehdejších rozdělení republiky bylo schváleno. To znamená, že jestli se mě ptáte, co na to říkám, tak říkám jednu věc. Rozdělení republiky na dvě samostatné republiky, tedy Českou republiku a Slovenskou republiku, se mě velice v roce 92 dotklo. Byl jsem proti tomu. A to ze dvou důvodů. Za prvé to bylo z nostalgie, protože jsem celý svůj život žil jako Čechoslovák a bral jsem Slovensko jako součást naší republiky. Druhým důvodem bylo to, že jsem věděl podle starého římského hesla Divide et Impera, tedy rozděl a panuj, že pokud nás rozdělí, tak budeme dva tak malé státy, že si s náma budou moci lidově řečeno vytírat zadek. A děje se to. A děje se to ve velké míře. Ale není pravda, a to zopakuju ještě jednou, není pravda, že by se Československo v roce 92, to znamená s platností od 1.1.93, rozdělilo neústavně, nezákonně. Ti, kdo to říkají, zaprvé neznají ústavu, protože ústava to nejsou jenom ty hlavy, tam jsou ještě další a další, ona to je poměrně bychle, tak tam se to dá dohledat. Druhou otázku, kterou v této souvislosti jste mě říkali, kdyby teď v současné době parlamenty České a Slovenské republiky uzákonili referendum o znovu spojení těchto států, tak bych hlasoval proti. Vysvětlím vám proč. Pro ty mladší to je nepochopitelné, ti starší mi dají asi za pravdu. V době trvání společné republiky tady byly neustálé rozmíšky kompetenční, aby byly kompetence vyrovnané, a to bez ohledu na to, že v České republice, tedy v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, přesněji řečeno, byly 2/3 obyvatel státu Československo a jenom 1/3 byla na Slovensku. Protože jsme měli přes 15 milionů lidí, přitom přes 10,5 milionů obyvatel bylo na Čechách, na Slovensku, na Slezsku, ve Slezsku a na Moravě. Asi 5 300 000 lidí bylo na Slovensku. A přesto si vymáhali kompetence 50 na 50.
Jedna z takových kompetencí, a to možná nevíte, byla, že pokud byl prezidentem Čech, tak premiérem nebo předsedou vlády v té době musel být Slovák, i když nás bylo dvojnásobné množství. A to se dělo pořád. Další věc, když se rozdělovaly ve státním rozpočtu peníze, tak se rozdělovaly tak, aby na tom Slovensko bylo líp v podstatě. Dostávali větší díl, peněz nedostávali 30%, nebo 33%. Dostávali víc, přes 40%, asi 42, 45 40%. A byly tady rozmíšky i národnostní a kdo z vás měl možnost hovořit s reprezentanty Československa, které byly společné, tak byly rozpory i třeba v hokejových, fotbalových týmech, byly tam takové rozpory. Po rozdělení Československa na dva samostatné státy se naše vztahy naprosto změnily, aspoň ty oficiální. Já jsem tuto otázku položil v jednom ze dvou pořadů s Norem Lichtnerem a Lubomírem Hudem. Tehdy jednou to bylo pořad ještě na fungovali na Slobodné vysílači slovenském SK a po druhý a poslední pořad byl na Infovojně. A když byli na té Infovojně, tak v tom jednom společném pořadu jsem se ptal, co by pánové říkali, že jsou tady snahy neuznat rozdělení Československa, zase to spojit. A tehdy říkali pánové velmi moudrou větu. Tyto dva státy jsou jako rodiny žijící na jedné chodbě v paneláku. Mají velmi dobré vztahy. Scházejí se třeba někde v hospodě, na nějakém posezení, pomáhají si navzájem a ty vztahy jsou velmi dobré. Pokud by ale ty dvě rodiny měly společnou kuchyň, koupelnu a WC, zákonitě by museli vzniknout problémy. A proto podle pánů Nora Lichtnera a Lubomíra Hudi, tehdy, když jsme se o tom bavili, oni jsou rádi, že jsme každý sám, každý zvlášť. A funguje to dobře. Přesněji bych to neřekl. Ano, žijeme jako dvě rodiny na jedné chodbě, ale v kuchyni bych je mít taky nechtěl. A viděl jsem to teď, minulé pondělí, před týdnem, když večer jsem měl pořad s docentem Radimem Valenčíkem a zase já jsem nevěděl, když jsem volal Radimovi, tak jsem nevěděl, že je na dovolené na Slovensku a když jsem se to dozvěděl od jeho ženy, tak jsem říkal, že zavolám, až se vrátí z dovolené. Načež mi volal Radim zpátky s tím, že byl velice rád vystoupil, že ale nemá tam, co u těch příbuzných jsou, takže tam nemají Wi-Fi, takže musí jít do té hospody, která je klidná. A ona nebyla. Protože se dozvěděli, a to jsem se zase dozvěděl až pozdě, potom, dozvěděli se tam, je to na nějaké vesnici tam, ti lidé, že tam bude vysílání Českého rozhlasu. A tak v době, kdy v pondělí večer, jak říká Radim Valenčík, tam byli dva, tři strejci, kteří si povídali potichu a upíjeli pivo, anebo hráli karty, tak se tam dostali mladí lidé, kteří dělali randál schválně proto, aby těm Čehůnům to vysílání rádiové zkazili. A mě to evokovalo jednu velmi důležitou věc. Zaplať Bůh, že jsme každý sám a že naše vztahy mezistátní i mezilidské fungují lépe, než fungoval vztah těch slovenských hostí, kteří se tam vehnali do té hospody neočekávaně a dělali všechno proto, aby zkazili pořad Radima Valenčíka. Až tak, že je musel okřikovat a řekl sám, že to dělají schválně. Takže já osobně dnes, kdyby bylo hlasování nebo referendum, tak já dnes bych protihlasoval proti připojení anebo proti vzniku, opětovném vzniku Československa. Byl bych proti. Tak to bylo asi všechno. Já jsem tady měl připraveno ještě něco, ale
To ne, prosím vás, ještě to neznamená, že bych něco měl proti Slovákům, vůbec ne. Já mám mezi Slováky velmi dobré kamarády, známé, vycházíme spolu výborně. Když přijedou Slováci do Čech a vidíme se, tak jsme rádi, že se setkáme, bavíme se. Ale je to přesně jako v té rodině, na té panelákové chodbě. V kuchyni jsem radši sám, v koupelně a na záchodě, a tak by to mělo i zůstat. Tak další věc, kterou mě tady ještě trápí, kterou bych se chtěl s vámi jako podělit, tak to je věc spojování před volbami alternativních nebo opozičních stran. Už to říkám po několikáté. A znova opakuji. Už jsou asi, vím o dvou stranách, malých politických stranách, a budu se o tom bavit s Tomiem Okamurou, které požádali SPD, že sami do voleb nepůjdou a že dají svým členům doporučení, aby volili jedinou vlasteneckou politickou stranu ve sněmovně, a to je SPD. A takže už jsou tady opět takové snahy. Já vítám tyto snahy těchto stran a je to jedině rozumné, protože pokud by to udělali ty menší strany takhle častěji, tak jako to udělala Pegida v případě Německa a AfD, no tak by to bylo naprosto v pořádku. Ale oni ty politické strany chtějí udělat jednu věc. Oni chtějí, aby byli jejich představitelé na volitelných místech. Zkrátka chtějí se přes SPD dostat do sněmovny. A proto křičí o spojení. Já jsem rád za ty politické strany, které toto udělali, Tomio Okamura o tom hovořil, ale ty politické strany, které se snaží dostat se tam přes záda Tomia Okamury, tak s těmi já jako souznít nemůžu, protože to považuji za nedobré. Buď mám politickou stranu, a provozuju a dělám tu politickou stranu tak, abych se tam dostal s vlastními silami do té sněmovny. A pokud na to nemám, tak se o to nepokouším. Ale každopádně, jestli chci někoho podpořit, tak ho podpořím, ale bez toho, abych si dával podmínku, že já jako náčelník indiánské tlupy chci být na tom volitelném místě. To v žádném případě. Takže to jsem se s vámi chtěl jenom o tom popovídat. Říkám, telefon už máte zapnutý, můžete volat a já se teď jenom podívám, jestli nepřišly nějaké SMSky. Přišla tady zatím jenom jedna. Dobrý večer, prosím, netvrďte o sobě, že nejste profesionální rádio, podle mne jste stokrát profesionálnější než mainstreamová média a tisíckrát s tisíckrát větším rozpočtem. Přeji hezký večer, Viki. Já jsem to, pane Viki, myslel tím, že my nemáme milionový rozpočet, jako mají třeba Český rozhlas, Radiožurnál, nebo nás neplatí pan Bakala jako DVTV, která má od pana Bakaly rozpočet asi 5 milionů ročně, přičemž většina těch peněz jde na mzdy, protože nejenom, že jsou tam ty dva moderátoři, ale mají tam tým. Takže takto to bylo myšleno. A co se týče toho opravdu profesionální rádia, tak mají techniky, kteří jsou oddělení a mají komunikaci s tím moderátorem a ten moderátor se nemusí zabývat tou technikou tak, jako se s ním musíme zabývat my. Všichni, kdo děláme živé pořady, tak to musíme tohleto udělat. A o to, pokud je to s interakcí, je to o to složitější. Tak, ale jinak děkuji, pane Viki, za uznání, protože
opravdu my se snažíme, všichni, jak jsme v našem týmu, tak se snažíme vycházet vám, našim posluchačům, vstříc. A všem vám, vážení přátelé, kteří nám přispíváte na chod našeho rádia, tak vám za to moc krát děkuju. Protože bez vás a bez vašich příspěvků bychom to nemohli provozovat. Ono to totiž není vůbec nic, ten provoz nic laciného. A já se obávám, že se bude přitvrzovat, protože takové podobné vzdělovací prostředky, jako je Svobodné rádio, tak je osinou v zadku těch mainstreamů a vůbec toho establishmentu a těch úředníků, co jsou za to placení, protože oni taky vědí, jaký máme poslechovost odezvu a vadí jim to. Takže ještě jednou díky všem za vaše příspěvky a já, jestli jsem minulý měsíc na to zapomněl, tak se omlouvám. Takže to je tohle. Další věc, kterou bych chtěl zítra, pokud se nemýlím, tak by tady měl být, já se jenom podívám, zítra by tady měl být Ivan Kratochvíl a my se budeme bavit i o tom, ano, je tady zítra Ivan, tak se budeme bavit i o tom, o čem bych vás teďka rád informoval. Čím dál, tím víc lidí, jednotlivců, nejenom politických stran, se dostává na bisácký seznam extrémistů. Zatím je to jenom seznam těchto extrémistů a samozřejmě, jak to říkal Martin Koller, který tam samozřejmě je taky, tak já jsem tam taky, tak on řekl, můžeme to považovat za čest, že jsme v tak dobré společnosti. Takže jenom, abyste si uvědomili, že ono dělat Svobodné rádio a říkat lidem pravdu, která se normálně neříká, takže ono to zatím ještě jde a nevíme jak dlouho, ale s vaší pomocí to vydržíme. Tak, teďka mi přišla další SMSka, tak doufám, že se mi podaří to otevřít. Jo. Tak, už to mám otevřený. Zdravím, pane kapele, hořel další katedrála v Nantes ve Francii. Údajný pachatel z Afriky propuštěn. Jak jinak, že? Francie zmítaná islamismem, psámo na novinkách. Zase je objevena Amerika. Je to strašné. Konec západní Evropy. Jinak zdravím rodinu Svobodného rádia, Pepu ze severu, paní Irenku, píše Radek z Mohelnice. Ano, vážení přátelé, je to katedrála z 14. až 15. století a policie zjistila, že tam byly, a hasiči, ty vyšetřovatelé, že tam byly založené současně tři ohniska vzniku požáru. To znamená, že to v žádném případě nemohla být nešťastná náhoda nebo technická závada. Byl chycen podle záznamu kamery, byl chycen jeden žadatel o azyl z Afriky. On se přiznal, takže byl propuštěn na svobodu, pro mě nepochopitelně. Jenom pro zajímavost. Jestli se pamatujete, když shořela ta katedrála v Nantes, tak myslím, že se jmenuje Petra a Pavla, tak ty hasiči ji rychle zachránili. Nezachránili bohužel už historické a velmi vzácné varhany a ten kůr. Ten kůr se dá postavit, ty varhany je nenahraditelná ztráta, protože to byly varhany opravdu staré. Nicméně ta katedrála zůstala. Jiné to bylo u katedrály Notre Dame. Jistě jste všichni viděli ty videa tenkrát z průmyslové kamery, které unikly a šířily se po internetu, jak v době těsně před tím vypuknutím požáru se tam pohybovali lidé v těch bílých burnusech muslimských a nosili v rukách předměty, které na 99% vypadaly jako kanistry s hořlavinou. Policie pak zase
se to řešilo jako technická závada, dokonce tam opravovali řemeslníci střechu a že prý tam kouřili a hodili v hořící nedopalek na dubový trám 500-600 let starý. Já jsem potom viděl video, kde ten trám takhle starý si vzali, nalili na něj benzín a ten vyschlý tvrdý trám a zapálili tam ten benzín rozlitý po tom trámu. Ten benzín vyhořel a ten trám nechytil. A tam ty lidé, byli to Francouzi, tvrdili, že v podstatě tenhle ten trám ten tímto způsobem zapálit nelze. No a já jsem se dověděl, když jsem četl ty informace o té katedrále v Nantes, že hasičský vyšetřovatelé ve spolupráci s policií v katedrále Notre Dame zjistili těch ohnisek 5. Takže žádná technická závada. Úmyslný požár. Jinak jenom ve Francii už schořelo, anebo byly pokusy o zapálení křesťanských kostelů, víc než 1500. Mnoho z nich je nenávratně zničeno. A je to úplně jasné, dělají to muslimové. A ta druhá informace, kterou nám poslal Radek z Mohelnice, tak je o tom islámu ve Francii. Tam je totiž jedna statečná senátorka, která prosadila vyšetřovací komisi. A ta vyšetřovací komise zjistila, že celá Francie, a tak to bylo publikováno, je doslova prolezlá radikálním islámem. A že pokud se tomu státní správa, to znamená od prezidenta počínaje policejním prefektem a ředitelem konče, pokud se proti tomuto islámu nezasáhne tvrdě, tak je to konec Francie. Takhle zněla velice obsáhlá, nebo to rezumé z velice obsáhlé senátorské zprávy za prvé senátu i sněmovně ve Francii. A já se domnívám, že takovéto šetření a iniciativa nejen ve Francii, ale v celé západní Evropě od Anglie počínaje přes severní státy nebo severské státy až k našim západním sousedům Německu a na jihu Rakousko, tak takovéto informace měly přijít před 5 lety. V roce 2015, když neziskovky tvářící se velice, řekl bych, potřebně, se soustředili za peníze na dovoz migrantů a mělo se tomu zabránit. Teď, když v západní Evropě, třeba ve Francii, už těch migrantů mluvím, těch, co nemají francouzské to mají přes 2,5 milionu. A teď si vemte, kolik Francouzů, kteří se narodili ve Francii, anebo v jejich koloniích, protože potom, když získali ty kolonie, francouzské kolonie získali samostatnost, tak ti lidé měli automaticky právo na získávání automaticky i francouzského občanství a mohli žít tam i tam. Takže už jich je tolik, že nevěřím, že by se to dalo do pořádku. Nevěřím. Já jsem přesvědčený o tom, že západní Evropa je ztracená. Podle sociologických průzkumů a studií, Petr Hampl, až tady bude, vám to potvrdí, tak se říká, že stát, kde je 7% islámského obyvatelstva, tak už nemá šanci zabránit islamizaci tohoto státu. 7%. A teď si jenom vemte, kolik naturalizovaných Turků je v Německu ve druhé a třetí generaci. To jsou lidé, kteří se narodili v Německu. Jejich dědeček těch lidí přišel v 55. letech do Německa, z Turecka jako dělník, aby si vůbec uživili. Jejich otec už se tam narodil. A ta třetí generace už se narodila jako rodili Němci, jenomže jsou to muslimové. A nikdy nepřestali být muslimy. A jakmile imám muslimům řekne, půjdeš vraždit, tak jde. Islám je velmi
nebezpečná doktrína, to není náboženství jenom, to je doktrína, politická doktrína. A je to velmi nebezpečné. A proto já se velmi obávám a proto jsem chtěl, abyste mi říkali, kde všude se ty objevují ty kebabárny. Oni ty kebabárny jsou, prosím vás, opravdu, ale skutečně jsou jenom průzkum pro muslimy, jak se na ně budeme dívat. A strašně mě bolí, že se tam chodí stravovat především mladí. Těm je to jedno. Ale oni netuší, že se jedná právě o ně. Co my staří? My už to nějak dožijeme. Ale oni si nedokáží představit, jakýmu nátlaku budou vystaveni, pokud se nám v České republice a vůbec v tom středoevropském prostoru nepodaří se té islamizaci vyhnout. A proto vítám, velice vítám iniciativu mladého, mám dojem, že 18letého Matěje Gregora, který si zakládá spolek Odejít z EU. A jenom pro vás, vážení přátelé, já mu strašně fandím. Stejně tak, jako jsem byl velice šťastný v loni na podzim, na posledním setkání rodiny a přátel Svobodného rádia, že jsem tam viděl mezi přítomnými hodně mladých tváří. A byl bych rád, kdyby těch mladých tváří tam bylo ještě víc. Nejenom proto, že pohled na mladou dámu, která tam je, je mnohem lepší než na starého dětka, který tam něco kecá jako já, ale proto, že v tom mládí je budoucnost naší země. A proto jsem se spojil s panem Matějem Gregorem. Už mám na něj i spojení skypové a příští týden, některý den, příští týden by měl vystoupit po Skypeu u nás a v našem rádiu. Tak, máme mu telefon. Dobré odpoledne, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý podvečer, vážený pane Kapale. Aha, Pepa už má svůj vlastní telefon zase, že jo? Ano, ano, protože já jsem scháněl ještě tlačítkový, protože mám starou kartu. Jo, jo. A ona ani nejde do těch nějakých nových telefonů, že je velká. Takže volám už ze svého čísla. A mě ta osobně nejvíc trápí, to je i otázka, to schválení toho obrovského dluhu. A jak tomu všichni mlčí, jo. I třeba odbory a takovýhle ty věci, ty mají přece křičet a vyvolávat nějaký stávky. Jo, prostě protože já to osobně nechci platit, a co s tím má člověk dělat? Prostě jo, je to šílený. To je právě... Nikdo nic. Pepo, máte naprostou pravdu, je to šílený. A nejšílenější na tom je, že to budeme platit my všichni, naši děti, vnuci, děti, pravnuci a v mém případě i prapravnuci, jo? Takže to je opravdu svinstvo. Co se týče odborů, tak odbory, tohle je čistě politická záležitost a odbory do toho nemají co mluvit, protože odbory by měly být apolitické, měly by se starat pouze o zaměstnanecké záležitosti. Tady by neměli mlčet nejenom hlavně lidi. A lidem je to jedno. Oni si totiž, Pepo, neuvědomují jednu věc, že pokud podepíše Česká republika Andrejem Babišem toto neskutečně svinské zadlužení, takže se nám to projeví na peněženkách všech, protože budeme mít všechno dražší a budeme mít méně peněz. Protože stát nebude, už teďka to leze nahoru, ty ceny. Ty to jsou neskutečné, nesmyslné ceny. A to si ti lidé neuvědomují. To je na tom to nejhorší. No zatím se tam hádají mezi sebou, zatím se k ničemu nedobrali a já jenom věřím, že Viktor Orbán to bude vetovat. Modlím se za to. Jako agnostik se za to modlím, aby to Viktor Orbán vetoval, protože Poláci, ty by na tom totiž vydělali strašně moc peněz Poláci, protože tam by se podporovalo mnohem a mnohem více to zemědělství, což by šlo na úkor našich zemědělců,
A tak Poláci proti tomu jako moc neprotestují. No i třeba, co říkal Tomio, tak ten říkal zase, že vlastně skoro půlka toho balíku, té půjčky, bude právě Itálii a Španělsku. Itálii, Španělsku a Portugalsku. A Portugalsku. Protože a víte proč? Protože v Itálii už se množí hlasy, a to dokonce nejenom z Légy Matea Salviniho, ale i od těch sociálních demokratů jejich, že je Itálie na tom díky koronaviru a díky migrantům, který musí platit 850 euro měsíčně, na tom tak, že jsou před krachem. A krach státu znamená, že přestane vyplácet důchody, všechny dávky, mzdy státním úředníkům a všechno, co platí stát, přestane vyplácet. A Argentina to už zažila pětkrát. A tam se důchodci po dvou měsících, když nedostali důchod, tak se tam zabíjeli na veřejnosti, protože neměli peníze na to, aby se najedli. A tyto státy, ve Španělsku je to totéž, v Portugalsku taky. Takže tyto, ale ono to je i v Řecku, takový dluh. A tyhle ty státy, Itálie a Španělsko, už první začali uvažovat o tom, že by vystoupili z eurozóny a vrátili se zase ke své vlastní měně, protože ta by ten krach, to znamená lira v Itálii a peso ve Španělsku, tak ta by ten krach v podstatě zamezila, nebo by se z toho nějak dostali. Jo, a proto se počítá, že by se tam nadspalo tolik peněz. Jenom, aby nerozbili tu eurozónu. Je to šílený, ono, když si člověk uvědomí, že třeba v tom roce 2015 se mluvilo, že u nás už máme přes 50% vlastně zákonů z Bruselu nebo z Europarlamentu. A dneska už se říká, že jsme přes 70% nebo kolem 70%. Kolem 70%, ano. No, takže za další 2-3 roky už to bude 100%. A tím pádem, jako k čemu bude mít parlament, ten se asi zruší do budoucna a budou nám prostě, jako České republice, prostě se zruší suverenita a budou nám vládnout z Bruselu, pokud se lidi nespamatujou, protože opravdu to je šílený všechno, co se děje a lidem to je stále tak nějak. Ono by se potom úplně mohli zrušit zastupitelské úřady, ty hlavní, tedy Senát, sněmovna, i úřad prezidenta, protože ano, by se tady najmenoval jakýsi gubernátor, úředník, podobně tak, jak je najmenovaná Evropská komise, ne, jak je teď najmenovaná Evropská komise, protože tu taky nikdo nevolí, to je jmenovaná a jenom souhlasí oni sami se sebou. No a ty by nám potom ten gubernátor by se obklopil jenom, by dostal na povel policii a armádu, a ten by tady jenom nás vodíral a poslouchal to, co řekne vládu, by tady v podstatě nikým nevolený Brusel, ta jejich komise. To je ten jejich vysněný evropské spojené státy. No a tomu se bráníme, ale jak vidíme, Pepo, brání se to míň lidí. A proto jsem rád, když se objeví vždycky někdo mladší, a já vás taky počítám k mladším, který prozřou a postaví se tomu. Takže takhle. Já se za toho mladýho stále považuji, protože to je dobře. Bude teprve 40, jo, což není vůbec žádný věk, si myslím. A naopak kolem té 40 začíná člověk právě vidět věci, kterým dřív nevěnoval takovou pozornost. Ano, ano. Jak já tomu říkám, dospěl konečně. Ano, dá se to tak říct, takže já děkuju hlavně vám, děkuju prostě celé rodině Svobodného rádia za to, že prostě můžu být součástí této rodiny a že máte skvělý prostě pořady a děkuju vám moc za to, že jste. No. My zase děkujeme vám a všem našim příznivcům. Bez vás bychom to nemohli dělat. Takže jak řekla Soňa, to vymyslela ten termín Rodina Svobodného rádia, tak to je opravdu velmi trefně vymýšlený termín na naše příznivce. Ano. Tak, Pepo, děkuju. Mějte se moc hezky, pane kapele. Vy taky. Naschle. A vážení přátelé, vy,
kteří ještě chcete odpovídat na SMSky, tak si běžte udělat kafičko. Vy, kteří kouříte, si běžte zapálit cigaretu, protože já si dám 15 minut přestávku. Ono tady je docela teplo. Já zásadně ve vysílání nemám žádné pití, protože tady mám spoustu techniky a nerad bych to něco vylil do toho. A vždycky, když jsou tady naši hosté a mají tady nějaké to občerstvení, nějaké to pití, tak abych se přiznal, já trnu hrůzou, aby to někam nezvrhli a nevyhořeli nám počítače nebo takovéhle věci. A už se to dvakrát povedlo. Nebudu říkat komu, ale dvakrát se to už povedlo. Naštěstí jsem vždycky stačil tu techniku zachránit, protože kvůli tomu tam tady mám připravený ty kuchyňské útěrky takové. Takže teď si dáme 15 minut pauzy. Vás zase moc těším a můžete volat, psát SMSky, moc se na vás těším. Je po přestávce a já jsem zase tady a těším se na vaše telefonáty a na vaše SMSky a nebudu chodit hned daleko, rovnou jdu na vaše SMSky. Zdravím, pane Kapal, co říkáte na akci stovek muslimských mladíků v německém Frankfurtu? Změní se někdy přístup policie k těmhle ksindlům? Zdraví Radek Zimčík z Valmezu. Já se obávám, pane Radku, že Německo je totálně ztracené. Právě protože tam mají Angelu a Angela nedovolí proti muslimákům zasahovat. Bylo to, já jsem to viděl na videu, a bylo to něco otřesného. Kdyby něco podobného udělali rodilí bílí Němci, tak by ta policie zasáhla se vší brutalitou. Podobně jako zasahovala francouzská policie proti žlutým vestám, nebo španělská policie proti lidem v Barceloně, kteří šli jenom hodit lístek do hlasování v referendu. Ale pokud se týče těchto imigrantů, tak ti moc dobře vědí, že jsou beztrestní a tak si dovolují. Já se, pane Radku, domnívám, že Německo už je ztracené. Tam by se muselo stát jedna jediná věc. Musela by se tam změnit vláda a musela by začít deportovat, a nejenom v Německu, ale v celé západní Evropě, nepřijímat žádného uprchlíka, nenechat přistávat ty neziskovkářské lodě a ty muslimy nalodit, odvíst a vyložit je v zemích, odkud přijeli. Pokud se nezbaví západní Evropa těch milionů imigrantů, a já tomu nevěřím, tak se stane to, co se stalo s původně zeměmi jiných náboženství v minulosti. Například z pravoslavné Anatolie je dneska turecké, islámské, fundamentalisticky islámské území. Kde jsou doby Atatürka? Tak máme tady telefon, takže ho vemu. Dobrý podvečer, slyšíme se. Dobrý podvečer, pane Kapale. U telefonu Mirek Suchopár, Felberg. Já vás zdravím. Já vás taky zdravím, přeju vám příjemný podvečer a chtěl bych se zeptat na jednu věc. Pane Kapale, já teď mám opravdu hodně a hodně práce, takže nestíhám vnímat politiku úplně naplno, ale zaslal jsem takovou informaci, že snad Kalousek měl zahlásit, že už nebude kandidovat v příštích volbách do parlamentu. Víte něco o tom blíčeho? To víte, že vím. Je to pravda. A řeknu vám proč. Ať Kalousek je hajzl. Bez diskuze. Ano. Ale není hloupý člověk. Já bych řekl, že to je jeden z mála velmi chytrých lidí, kteří se v politice umí pohybovat. To vypovídá i to, že on si nakratšil peníze a nikdy na něj neměli nic, co by ho mohlo pohnat před soud. Nikdo z jiný nemá na svém triku 3 mrtvé parašutisty jako on díky tomu padáku a nic se nestalo. A další věci. Kalousek moc dobře ví, protože není blbej, že TOP 09 je strana, která splnila svůj úkol, za to dostala ty miliardy od Vatikánu, to znamená prosadila církevní restituce, které ožebračili nás, český lidi, a že
ta topka končí, že se pravděpodobně nedostane vůbec do parlamentu. Z tohoto důvodu si myslím, že tam dali i tu Pekarovou Adamovou, protože tak hloupou ženskou pohledat Lucernou. A Kalousek nechce být tím politikem, který bude ve volbách neúspěšný. Tak radši ohlásil, že nebude kandidovat do sněmovních voleb, ale nechce odejít z politiky a chce, podle jeho slov, vytvořit opravdovou opoziční blok, který by v následujících volbách porazil Andreje Babiše, protože jeho životním cílem v současné době je nenávist vůči Babišovi. Takže samozřejmě Kalousek vůbec není blbej a ví, že by mu velice uškodilo, kdyby šel do voleb a nebyl zvolen. Nedostala ta strana 5%. Takhle to je. Já jsem si právě říkal, jak to mám číst, protože jako k němu, že by se dobrovolně vzdal všeho a odešel někam do ústraní, to mi k němu jako nesedí. No, no jistě. Je, ale jestli ještě můžu takovou, Pepa ze severu mi vzal vlastně tu původní otázku. No, já jenom, jestli takovou vsuvku k tomuhle, Pepa má pravdu. My jsme se už o tom spolu bavili několikrát, prostě vypadnout z Unie. To je jediný cíl, jediná cesta, jak se zachránit. A teď po té pandemii, říkám, já teď fakt mám práce moc a moc, ale můžu vám teda říct, že šéf mi zakázal teda nějaký věci kupovat, protože třeba jenom svazek šnitlíku. Ano. Pane Kapale, ten 160 gramů, 6 euro 99, dovoz z Chile. Pro boha, co je tohleto za absurdní stán? Proč se to vozí z Chile? Já jsem teda z vesnice. My jsme to měli doma na zahrádce. Máme zakázal další věci. Mirku, my ho máme na zahrádce taky šnitlík. No přesně, no, takže... Žena ho tam pěstuje. To je to. A vy jste se tam bavil o tom, že Německo je ztracený. Pane Kapale, věřte mi, že tady ta nálada mezi lidma je vysloveně otřesná. A já jsem se třeba ten týden ptal, tady byla v zimě, v lednu tady byla velká vřava kvůli důchodům, tak jsem se jako ptal, co to vlastně znamenalo, nebo proč se tak rozčilujou. No a oni jako říkají, že jednak teda mají prodloužený odchod do důchodu, a to vemu hodně rychle, a povídali mi, hele, musíš makat 45 let a dostaneš 980 euro a z toho prostě nevyžiješ. A je to tady vysloveně jako hodně rozbrnkaný. A to je to, co vlastně říkali ty bankéři, když jsem s nima mluvil, že teprve ty pravý dopady, to všechno přijde příští rokem. Ano, protože až lidi v Evropě nebudou mít dost peněz na to, aby mohli zachovat ten životní standard, na který jsou zvyklí, tak se začnou bouřit. Ale Mirku, já mám obavy o to, že tak, jak nezasahují ti policajti proti těm řádícím migrantům, tak o to brutálněji budou zasahovat proti protestujícím Němcům. Ano, přesně. A on to tomu napovídá, protože tady de facto, když se takhle bavím i s těma hostama, nebo i s těma, když někam třeba jdu do města a lidi se takom poměrně dost baví o tom všem, tak jako když se s nima dám do řeči, tak oni všichni říkají, musíme něco dělat, nenecháme si to líbit, je to nefér. A je tady ta aktivita jejich prostě, nelíbí se mi to, protože možná mi to potvrdíte z historie, že Němci se umějí sjednotit, když je zle. A Němci, až budou málo jídla, až se ho nebudou moc koupit, tak já myslím, že oni se dají dohromady. Víte, německá mentalita, pane Mirku, říká se tomu, že to je vůdcovská mentalita. Oni, ano, na rozdíl třeba od Francouzů, kteří si dokáží mezi sebou vybrat jednoho člověka, takového vůdce, takového hlavního, řekl bych, člověka, který to rozpoutá, tak Němci vždycky čekají na jednoho vůdce. A bylo to i v historii. Já si jenom vzpomenu Jindřicha Ptáčníka a Friedricha Barbarosu a další. A oni potom, když se tam objevil takový člověk, který byl vůdce, a nakonec nebudeme chodit daleko, Hitler, tak oni se sjednotili. Já jsem nedávno čet
výsledky voleb, posledních voleb před nástupem Hitlera, a to už byl teda v podstatě jakoby kancléřem, ale to bylo drtivé vítězství. Právě proto, že on jim namazal med kolem pusy. Německo bylo v té době prvním a jediným státem v Evropě, kde měli, Hitler to zavedl, 14 dní placené dovolené ze zákona. A tím si je koupil. A šli za ním. Je to tak, jak říkáte. Já jsem se o tom bavil s doktorem Skálou a já jsem mu to říkal, pán Pepo, prosím tě, já mám jenom obavu z jedné věci, aby se neobjevil nějaký novej blbeček s knírem a s jiným slovníkem, nebo nějaký pajdavej Gables novej s jiným slovníkem. A já věřím, že by se zase nechali zblbnout a šli by za ním. A tady mi dal teda do toho Skála zapravdu. No, já vám dávám taky zapravdu. Já jsem teďka říkal, je to tak? Je to tak, je to pravda, no. Je to, ale nelíbí se mi to a věřte mi, kdybych mohl udělat všechno pro to, aby jsme z Unie vypadli, prostě udělal bych cokoliv, no. Tak to asi řeknu. Víte, ono to je i u nás těžký, protože tím, jak stárne naše populace, umírají ti lidé, kteří dokázali srovnat, tak ubývá zároveň, protože ti mladí už jsou proti tomu odchodu. Oni si to neumí představit, oni jsou zblblí, vymítý mozky. Takže oproti před 8 lety, tak počet lidí, kteří by chtěli každopádně odejít z Evropské unie, klesá, percentuálně klesá. Jo? Protože starší, kteří byli zaťatý a rozhodnutý, tak umírají a dorůstají generace, které už nic jiného neznají, neumějí a hlavně mají vymité mozky. Ze školy, ze vzdělávacích prostředků, ale i ze svých soukromých aktivit. Oni už si takhle povídají i sami mezi sebou, ty lidi, jo, ty mladí. Takže muselo by přijít něco, co by je opravdu, řekl bych, postavilo do latě, a já se obávám, že pak už by bylo pozdě. To, z toho mám obavy. No, to máme stejnou obavu. No. To máme stejnou obavu a je to, ono, říkáte, ta mladá generace, já tady sleduju ty malé lidi taky a de facto je to jako přeskupky, ale když si věme, no, člověk názory tady našich mladých lidí a tady jejich mladých lidí, tak jako to se člověk nikdy diví, co z nich vlastně může vypadnout. No, není to dobrý, není. Není, no. Není to dobrý, ne. Musíme na ty mladý působit. No, já se snažím jako... Já taky, ale můžu vám říct, že v otázce mých vnuků, jednomu je 29, druhýmu je 24, tak moc už pěšně nejsem, protože mi říkají, dědo, ty už tomu nerozumíš, nám to takhle víte, my jsme multisvětoví, my chceme žít, kde se uzná, to znamená... Když budu chtít jezdit do Austrálie, tak pojedu do Austrálie. A pokud bychom vystoupili z Evropské unie, tak to nebude možný. Já říkám, dítě, to nesmysl. Jsou vymitý. Opravdu jsou vymitý. Já to vím podle svých dětí. Já mám děti ve věku 32 a 30. A s dcerou se tak nějak ještě dá diskutovat. Ale se synem ten prostě úplně... To by bylo namozlouhý právě. Mirku, já vám řeknu jedno moudro, který mi řekl můj táta. Ten řekl mi to, když mě bylo 16. Je mi pomalu 72, já si to pamatuju doslova. On mi říkal, víš, chlap má tři etapy života. V první etapě je malej a ve svém otci vidí Pána Boha. Když v té době ten otec řekne to a to, tak je to zákon jako zákon Boží. Potom dospěje do 12-13 let do puberty a otec je pro něj totální blb, starý, který nic neví, ničemu nerozumí a už by měl pomýšlet na to, aby někam se schoval. A třetí etapa v životě chlapa je, když dospěje a dostane rozum a řekne si nakonec, sakra, teď on ten táta tenkrát měl pravdu. Bohužel, mi říkal táta, většinou k tomu dospěje, když už ten táta mnohdy není. A je to pravda. Ano, souhlasím, naprosto. To je takový moudro, to bych do kamene vytesal, opravdu, že jo.
Takže... Nic, taky, aby se dostal na ostatní posluchače. Pane kapele, děkuju vám. Smekám před vámi, před celým rádiem. Je to úžasný, co děláte, opravdu, že jo. Přeju hezký a příjemný zbytek dne. Já vám taky přeju hezký den. Naschle. Tak já jdu teď na další otázky. Tady. Pane kapele, neměli by přes všechny problémy Národní strany najít společnou řeč? Je varující vyjádření pana Kalouska, že bude rádcem i mimo parlamentním uskupením, aby se docílilo požadovaných změn, že by takzvaný růst na výsluní, třeba příznivce milionů chvílek, ostražitosti není nikdy dost, píše paní Jana. Víte, pan Kalousek může tyto proklamace dávat, za to si nic nekoupí, ale já jsem byl u toho, když se o to snažil Pavel Matějka s tím, že dá dohromady pár těchto mimo malých strán. Pomáhal jsem Karlovi Jankovi s jeho Aliancí národních sil. Dokonce jsem se podílel na, jsem jim pomáhal, protože Karel Janko je můj kamarád snad 45 let, tak jsem mu jim pomáhal se stanovami i s programem. Ale můžu vám říct jednu věc. Spojit lidi, jak já tomu říkám, kde je příliš mnoho náčelníků a málo indiánů, je velice, velice těžké a řekl bych z historie i nemožné. Protože ty lidi, vždycky ti vůdci těch malinkých stran, ty předsedové, tak oni mají ambice. Oni přeci mají dobré programy, oni mají dobré myšlenky a oni to chtějí prosadit a hlavně se chtějí dostat někam do sněmovny. A tak se chtějí spojovat jenom v tom případě, že by je ta strana, která má šanci se do té sněmovny dostat, dala na volitelné místo. Namísto toho, aby ti lidé si udělali mezi sebou, v podstatě došli k poznání, že oni přeci nemusí být v té sněmovně a že nepůjdou do těch voleb a nebudou tříštit ty vlastenské strany a že doporučí svým členům, aby si vybrali jednu stranu, která to šanci má. Bohužel tady ta strana je jenom jedna, jiná tady není vlastenecká, to je SPD. A aby řekli, nepůjdeme do voleb, podporíme a naši členové podpoří SPD. Ale pokud by tam ti vůdci těhle straniček nebyli, tak to neudělají. Proto se nikdy ty mimoparlamentní strany spojit nemohou. A na druhou stranu, proč by ta SPD se s někým spojovala s nějakou stranou, která má 220 členů, je naprosto bezvýznamná, jenom proto, aby se nějaké její vůdce nebo vůdkyně dostali na volitelné místo. Proč by to dělali? Tak to vidím já. Vemu telefonát. Dobrý večer, už můžu říct večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Zdravím. Respektive Hořice, Hořické trubičky, aby byl přesnější. No, ty já mám rád. Ty jsou výborný, doporučuju. A chtěl jsem vám, pane kapele, samozřejmě taky moc jako poděkovat za vaši práci, hlavně za vaši, ale de facto čtení knih. Já vždycky se to právě jako vztahuju a právě když se právě jako pouštím ty dějiny toho válečníctví, to je úplně jako skvělý. Nevím samozřejmě, kolik to má teda jako dílu, ale je to samozřejmě skvělý, takhle si to jako poslouchat. O čem teďka hovoříte? O které? Máte tu knížku dějiny jako válečníctví? To není knížka, to já píšu. Jo takhle. No, jo takhle, já myslím, že... Tak to teda smekám dvakrát. Ne. Všechny tyhle ty historické věci, které dělám od samého začátku, ano. Tak ty dělám sám, ty si píšu sám. Teda, a dejme tomu, ty podklady to jako čerpáte z nějakej... Ty podklady čerpám z různých míst, například z univerzitní knihovny, z národní knihovny, jak se k tomu dostanu, takže když vám řeknu, že jeden ten 50-minutový díl, to ty dějiny válečnictví, takže mi dá práci okolo 16 hodin, tak se zeptejte ženy, jak to na to vstá. To teda obdivuju, to já myslím, že skutečně, jak říká to jenom, je už jako, čte to teda jako z nějaký knížky, ne, ale ne, to ne, teda ne, opravdu, to je teda výborné.
Ne, to ne, teda to, opravdu, to je úžasné. To jsou všechno. Já samozřejmě ty věci mám hrozně moc rád. Já vždycky říkám, jaké se dobré pouštím, třeba jako před spaním a podobně. Takže opravdu to je skvělý. Takový vůbec, jak se dělá ten cyklus těch jako koloniálních vůbec jako válek. Ano, ano, ano. To bylo fakt suprový, jo. I samozřejmě to dobývání ty Arktiky a tak. Dobývání Arktiky, to bylo čtení knížky, to jsem nepsal. Ano, to byla knížka, jo, no. To by ty dva Poláci. No, ano, no, protože tam, kde neuvádím autora, tak jsem autorem sám. Dobře, tak to je krásný. Já dejme tomu právě samozřejmě, mám takové nesamrchlý přání, ale samozřejmě záleží na tom, pokud byste třeba kápnul nějaký takovýhle typ, vždycky se vlastně právě jako zajímá samozřejmě dobývání jakoby Ameriky, vlastně fakt to vůbec jako historii Spojených států, zná od dobu vlastně toho Krištofa Kolumba až v podstatě pro jako současnost, to je taky určitě samozřejmě velice jako zajímavý téma, pochopitelně taky, že jo, britsko-francouzský koloniální války, Španělé vlastně do toho jakoby indiánské války. Takhle britsko-francouzský koloniální války, o tom jsem se zmiňoval v tom ano, cyklu ano, kolonizace, ano. Kolonizace, ano. Ano, no, to bylo taky. A teďka tenhle ten cyklus dějiny válečnictví největší bitvy historie, tak ten je, teď už píšu 15. díl, ano. Protože teď to musím dopředu psát, že jo, říkám, dává mi to hodně práce, a bude to dost rozsáhlý cyklus, a potom mám už další téma, ano. A to je přesné, co nejpřesnější dějiny inkvizice. A, taky zajímavý. Tak to budu mít potom, to téma. No je, tak to si tak určitě rád jako poslechnu. Takže opravdu říkám, to je více mi takový moje jako poděkování, opravdu fakticky to je teda skvělý, že opravdu říkám, to si člověk se rozvíjí spoustu zajímavých věcí. A pak taková ještě je tomu třeba zajímavá věc, možná jste si toho všiml. Já třeba vím, že třeba moc jako mainstream samozřejmě neposloucháte, ale v podstatě třeba jsem si všiml teďka, že vlastně třeba všechny lze spolu, jo, to je samozřejmě ten plus toho mluveného slova. Úplně dejme tomu, to vlastně už jako nemáte prakticky jako pořad, kde by byl nějaký přímý vstup vlastně od jako posluchačů. Jo, tam na tom plusu měli takový pořad, to se jmenovalo jako Radioforum, to bylo od půl jedný do jedný. A už to prostě není. Není to bylo jako v souvislosti s tím jako koronavirem nějaký určitý organizační změny, a prostě ten pořad už není. Oni totiž přestávají mít zájem o názory lidí, ano. Protože by se tam mohlo stát, že by museli buď cenzurovat, jako to dělá třeba Česká televize, a nebo že by se tam objevily náhodou názory, které by tam neměly zaznít. Ano. Tak to zrušili. Ano, no, zrušit říkám, samozřejmě nevím, jestli to třeba chtějí nějak třeba od toho srpna nebo září, třeba možná zmínit, to nevím, nevím ale nevím. Prostě na Vltavě, ani na Praze, ani na vlastně jako tom Radio Journalu není žádný vlastně kontaktní jako pořad, takže jdeme o tom právě hrozně jako cením si, nevím, jako u vás, že vlastně máte, jdeme, což máte hosta, tak vlastně člověk opravdu může klikat přímo se ho jako zeptat a to si myslím, že na tom hrozně jako bych jako cením na tom. No, protože my děláme to rádio pro lidi a s lidmi, ano. A proto u každého hosta máme tu druhou 3/4 hodinku, no, skvělý, jenom no. Věnovanou lidem, ano. To je skvělý, no, takže to jsem samozřejmě jako hrozně moc rád, že to takhle jako máte a takže to je víceméně jako všechno, takže skutečně jdeme tomu ještě jednou moje osobní jako poděkování a přeji vám a vlastně vašemu rádomu všechno dobré a zkuste těšit se na všechno. Děkujeme moc. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Tak já vemu další SMS-ku. Irenka děkuje velice za pozdrav z Mohelnic a nastala nám krutá doba. Dluh vázán v Bruselu a Babiš tím nám zabil Českou republikou, píše paní Irenka. Takže a děkuje do Mohelnice. Tak teď vemu zase telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. U nás, pokud vemu telefon, tak jste vždycky ve vysílání. Dobře. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Miloš. Já jsem si chtěl zeptat jenom na takovou věc. Já jsem teďka nedávno poslouchal ten starý, nebo pořad prostě s panem Volný z toho března. To bylo tenkrát prostě ty problémy s tím SPD. A to bylo loňské, ano. No, někdy začátkem března. Ano. A ono v tom pořadu zaznělo, nějaký ten posluchač navrhoval společný pořad jako s panem Okamurou,
A vy jste tam nějak říkal, že se tomu nebráníte, pan Volný se taky jako k tomu vyjadřoval, že proti tomu nic nemá. A já jsem ten pořad hledal a nenašel jsem ho, tak se chci jenom zeptat, jestli ten pořad byl a nebyl. Nebyl. Nebyl, protože oba dva potom ztratili zájem. S jedním prostým vysvětlením, že neměli zájem se v éteru pohádat. Jo, jo, dobrý. Takže tak ten pořad nebyl. Jo, tak to je všechno. To já jsem jenom chtěl vědět, jestli prostě to nemůžu najít. Ne. To by, kdyby se to uskutečnilo, tak by to tam bylo, protože my tam dáváme všechno. No, jasný. Dobrý. Tak jo, to je všechno. Tak mějte se. Taky, naschledanou. Naschledanou. Tak další. To je jenom k tomu, ono, oni ti politici moc dobře vědí, že by jim to neprospělo ani jednomu, kdyby se začali nějakým způsobem dohadovat, až by se pohádali, a já se jim ani nedivím, takže se ani nedivím, že tento pořad, i když já jsem se jich na to ptal, že tento pořad nebyl. Tak, vemu další SMSku, zobrazit vše. Tak, dobrý večer. Trámy v katedrále Notre Dame byly ošetřeny, teď to musím vypnout, abych to mohl přečíst, vojenskou látkou, napalmem nebo něčím podobným před požárem. Vydávali to oficiálně za konzervování dřeva. Líbí se mi, že jste s Tomou Okamurou ke všemu dění vyjadřuje aktuálně. Dnes měl před 16. hodinou vyjádření na ČT24, ale více je jeho na jeho postech, které jsou uvedeny v záznamu na Svobodném rádiu. Pan Foldyna se omluvil dodatečně, že to ještě zkusíte. Děkuji, Iva. Paní Ivo, já už jsem o tom hovořil hned ze začátku, znovu to opakuji, ano, vysvětlili jsme si to, nedošlo k úmyslnému ignorování pořadu, ale došlo k omylu ze strany pana Foldyny a on mi to přiznal. On mi napsal do SMSky adresu skypovou 1, a přitom na pořadu čekal na druhé skypové adrese a měl vypnutý telefon. Takže jsem mu mohl volat po telefonu i na ten Skype, on byl na jiné adrese. A to jsme si vysvětlili hned následující neděli. Dali jsme to všechno do pořádku, už jsme se spojili i s těmi Skypem a pan Foldyna tady v pátek od 19 hodin vystoupí. A já věřím, že tentokrát to vyjde. Tak, další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás srdečně. Vím o těch třech kebabárnách. Jedna je v Novém Městě nad Moravě, další v Bystřici nad Pernštejnem a třetí v Poličce. Eva Svobodová. Děkuji, paní Eviško Svobodová. Ono totiž, proč jsem chtěl tyhle od vás ty informace? Abych o tom mohl hovořit. A já tvrdím jednu věc. Oni jsou tam schválně, protože si typují, co budou říkat místní lidi. Zvyknou si na to. Zvyknou si na muslimy a pak, až se tam nastěhují, podobně jako si na to zvykli v Teplicích, tak jim ani nepřijde, že si pro sebe zaberou park, kam místní lidi nebudou smět chodit se psy, ale vůbec už tam nesmějí chodit. Já jsem viděl fotky, kde to je park, který je plný muslimů a není tam jediný tepličák, jediný Čech. To je druhá fáze. A třetí fáze bude, že se dostanou do obecních zastupitelstev, posléze do vyšších funkcí, protože místní chodit k volbám nebudou. Podívejte se na Velkou Británii, konkrétně na Anglii. Tam už asi v 8 nebo 9 velkých městech ovládli radnice muslimové, protože Angličani nešli k volbám, muslimové šli všichni, kdo měli volební právo, a ovládají 8-9 měst největších v Anglii, včetně Londýna. Tak, další telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Václav z Plzně. Jsem ve vysílání. No, jako vždycky, znova to říkám. U nás jste, když je mu telefon, tak jste přímo ve vysílání. Ano. Takže já jsem se jenom chtěl zeptat, jaký máte názor na
vyjádření pana Železného v ČT, redaktora ČT. Jo, máte na mysli, že neví, jo, proč se to ještě jmenuje to náměstí Ludvíka Svobody. Ano, ano. No, to je jedna věc. Hlejte, řeknu klidce jako, krátce. Je to idiot. Pan Železný je idiot, který jenom plní si, zadání. Že i ten starý je takový idiot, že tohleto by mu mohl navrhnout? Ne. Starý je určitě chytřejší. Starý je chytřejší, ten by to nikdy neřekl. No, a jinak, víte, chtěl jsem se vám tak nějak svěřit s jedným. Vy jste tam nějak vyjádřil k tomu, že ty mladí dneska, Zeťové nebo Jaringro, mají názory jiné, než máte vy. Není to nic nenormálního. No jistě. Já mám syna, 39-letého, který žije pořád s maminkou, maminka komunistka, bývá. Samozřejmě měla i, jak se tomu říká, ten komunistický ten institut. Její maminka taky. Tatínek, teda Jeriček, velký komunista. A on mi klidně řekne, že já poslouchám ty štavý, hloupí lidi, a to je Staně, to jste vy, to je jiný a jiný, daleko chytřejší, než jsem já, daleko chytřejší, než je on. A že já jsem nic nedokázal, že mu to závidím, že on je úspěšný. On nedokázal nic. On je ajťák. A má vlastně a mou zásluhou školu, dopravní školu, kde se teda přihlásil na počítačový ty. Byl teda asi sedmý nebo kolikátý, tak ho na tohle to nevzali, ale vzali ho na tu školu, jako ho vzali na tu učňovskou školu. A po 3 letech nebo 4 letech se dostal do zaměstnání na ajťáka. A dnes mi vykládá, jak já mu to závidím, já mu to nezávidím, já mu to přeju. Ale já vím ze své zkušenosti, že stačí, nemá vysokou školu, stačí jediný dobrý známý, nebo já nevím kdo, a vyšoupnou ho tam a bude na ulici. To je můj názor. Díky. Naschledanou. Pan Václav má pravdu, protože oni si totiž ti mladí neuvědomí, že co dokázali být ajťákem. Ano, ti mladší samozřejmě s tom vyrůstali od mládí. Jestli syn pana Václava je mu 39, tak v té změně režimu bylo 9, to věděl, ještě tahal dřevěnýho kačera. Takže on v ničem jiném nevyrůstal. Ale v podstatě oni ti ajťáci nemají být na co pyšní, protože oni na rozdíl od těch našich hostů, kteří jsou všechno většinou vysoce vzdělaní lidé, tak za nimi je hodnotná práce. Ale za těmi ajťáky, kdyby se jeden ajťák vyměnil s druhým, no tak budou dělat stejně tu práci dobře, jako tam ten první. Ale vytvořit něco, napsat knihu, vytvořit něco trvalého, to je jiný kafe. A to dělají právě naši hosti. Takže asi takhle. Teď je mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapelé. Jsem na České Budějovice. Já to odlehčím, aby to... Já jsem v loni byl na muzeu amerických aut u Rakovníka. Taková lesnička to je. Vím, Soňa s Martinem tam byli v sobotu. Pane Kapa, já jsem viděl fotku na Facebooku, no. Proto to říkám. Ale já jsem tam obdivoval ten Fortel, ty krásní auta. No. Jako ta fortelní práce. Já jsem si říkal, když jsme tam četli ročníky výroby, já jsem říkal, pane bože, teď my jsme tady v Evropě ještě neznali ani radiovysílání a tam už měli autopřehrávače a všecko to bylo takový jako precizně udělaný. A já jsem říkal, v tu chvíli jsem si říkal, kam se ta Amerika pohla za ty roky. Teď oni byli na takové startovní čáře a dostali se do takovéhohle srabu. Jo, tak mě toho bylo až tak líto, protože jsem říkal, já jsem tam procházel vlastně všechny ty exponáty a díval se na ty specifikace těch motorů a to.
osmiválce, šestilitrový, jo, a tady to, ale prostě jo, ta úžasná, no, radost jsem z toho měl, jo. Já se vám nedivím. On tomu se říká americký automobilový typ kultury. Já mám starý auta velice rád, ale já mám rád nejenom ty Ameriky, já mám rád i ty anglický sportáky, ty starý. Ale pak vám řeknu ještě jednu věc. Já se tam teda chystám, já tam nebyl, já byl někde jinde. Tam, ale chystám se tam, že se tam jedu podívat, protože já mám rád auta, mám rád starý auta, ale já jsem byl se podívat a stejný počet jsem měl v muzeu Mladé Boleslavy, muzeu Škodovky. Od prvního Laurina Clemenu a Turet, tak tam ta práce byla stejně perfektní a stejně nádherná jako tady u těch Amerik. A když jsem potom byl v dalším muzeu, tak to už bylo před časem, a viděl jsem interiér vládního Tatraplánu z 50. asi 8. roku, tak jsem říkal, tam se nesmělo sedět, ale tak jsem říkal, tam se sedělo jak v křesle. Takže i my jsme to uměli udělat. Ale máte pravdu, ty Ameriky jsou úžasný, no. To byly úžasné. Tam bylo vidět to, že když se lidem dá možnost a projevit kreativitu a vtip a fortel a nehážou se jim klacky pod nohy, tak dokážou mnoho. A podívejte se dneska na Ameriku, kde skončila. A kde ještě skončí. A kde skončí, no. Přesně tak, ano. Jo. Že vlastně čím víc toho, ty lidi už potom ani nemají chuť, ty, co by měli nápady a měli chtěli něco realizovat, tak jim oni seberou chuť do toho, protože ty všechny překážky a byrokracie a jedno s druhým. Já jenom vám řeknu rychlovka, já jsem si nechal dovést Hondu CBR Farblight z Německa, jako jemně padlý na zem, na bok, a celý jsem si to zrekonstruoval, udělal jsem si to podle svýho nápadu, no. I barevně, a když jsem s tím měl technickou, tak jsem se ptal toho komisaře, známý kluk to byl, a říkám mu, hele, já to chci ještě předělat, já se tam chci udělat jakoby paroží a udělat tam dva malý tlumiče jako vejfuky. A už to neexistuje, to není možný. Proč ne? To nikomu ničemu nevadí. Je to podle sériové výroby? Není. No právě, ano. A už jsme u toho, že vlastně zase jenom všecko komfortní, všecko musí být podle foršichtu. Ano. A jak mi někdo vybočí, tak je nepřítel. A ano. Je to v čemkoliv. Máte pravdu. Já mám čtyřkolku a chtěl jsem si tam dát ten přední rám, jo. A dozvěděl jsem se, že kdybych šel na technickou, tak to musím sundat, i když to je homologovaný, protože to není součástí výroby. Jo, takže ji tam nemám, i ten přední rám, i když se mi to líbí. A to je přesně ono. Já se dívám na internet, kde Američani si dávají na auta ty bejčí rohy, takový nebo bizóní a tadyhle ty věci. Nikomu to nevadí. Ne, tady v té Evropě, my tady pořád, jako u nás, v té východní Evropě, pořád jedeme zajetý totalitárně socialistický foršlifty a dodržování a nesmyslný. Tady ale nikdy nebyla svoboda, jako v té Americe. Ale to už se přesunulo i do Německa tohleto, kdybyste viděli, co tam dělají s motorkářema. To je, policie postaví auto, trčí mu sondu do vejfuku, jakmile to má víc decibelů, jakmile to tohle, to tamto, tak všechno sundá, techničáky, pokuty. Ano. Je to přesně podle toho. Já jsem si říkal, když jsem se díval na ty Ameriky, jsem říkal, kdyby tohle fungovalo, co funguje tady, tak to v životě nikdy nevzniklo. Světlo světla. Vůbec by se to nedalo. Ale ano. Nechat lidem svobodu a oni dokážou moc. Ale teda hodně. Jo, dokážu hodně. Pane Stando, ještě jednu věc. Ona, ale ta Amerika už tu svobodu nemá taky. No, jsem už to jim to taky vzali. Celý svět přichází o svobodu. No. Musí z nás udělat otroky. A celý svět drží hubu a krok. No my ne tady. Já vím, ale nic víc nezmůžeme, než o tom mluvit. No, ale slovo je mocné. Já vím, já bych mohl citovat Cicera. Ano. Takže se mějte moc hezky, vás zdravím a budu sledovat ten týdenní výživný zase.
Jo, tak je, jo. Je fajn. Dějte se, naschle. Tak já vemu ještě na další SMSky, který se tady teďka vyrojilo hodně. Dobrý večer, pane Kapale. Je trestuhodné, že takovou zásadnou památku nechali Francouzi obsluhovat nějakému uprchlíkovi? Co tomu říkáte? Je mi to líto? Jitka z východních Čech. No, mně to je taky líto, protože, jak vidíte, tak ty Francouzi už jsou úplně ujetý a neuvědomujou si jednu věc, že tihleti lidi, ty nově příchozí, a je úplně jedno, jestli jsou v první generaci, anebo v druhé, ve třetí, ale ty nemají k té zemi naprosto žádný vztah. Takže jim je to jedno. A naopak, je to, že to byl muslim, tak on měl přikázáno od Aláha ničit křesťanské symboly. Takže je to přesně tak, jak to říkáte, je mi to taky líto. Dobrý večer, to rozdělení si tím slovenském je to nejlepší věc z celé sametovky. Z osobních zkušeností, když jsem byl za totáče na Slovensku, tak Slováci se k nám chovali povýšenecky, no jako k Čehůnům. No hnus a národní důchod se dělil na polovinu, proto bylo celé Slovensko jako nové. Já bych chtěl vidět, o kolik peněz jsme je přeplatili. A nejlepší by bylo, kdyby to vrátili ty peníze. S pozdravem Kamil. Tak já jsem tam jezdil na Slovensko taky, ještě za socíku. A setkával jsem se tam stejně jako v Čechách s lidmi, který bych nakopal do zadku a s lidmi, se kterými jsem si rád povídal a který se o mě jako, se kterými jsem si rozuměl. A jezdil jsem hodně často služebně do Komárna a můžu vám říct, že tam jsem se třeba dostal do rodiny, kde se hovořilo jenom maďarsky, ale a já neumím maďarsky, ale byla tam babička, která uměla trochu německy, takže jsem se s těmi Slováky z Komárna, já jsem tam jezdil dělat reportáže z toho, když se stavělo do tenkrejšího Sovětského svazu nějaká ohromná říčně námořní loď, tak jsem tam s tom dělal nějaké reportáže, takže to se na to budu pamatovat do smrti. Takže jsem se na Slovensku v jedné rodině musel s těmi členy té rodiny domlouvat přes babičku německy. Protože já neuměl maďarsky a oni neuměli ani slovensky. Ale a byli to milí lidé. A na druhou stranu se mi stalo, bylo to u Trnavy, že jsem se tam zastavil v motorestu a to už bylo po revoluci, po rozdělení republiky. A oni mi tam řekli, taková mladá holka, jestli bylo 20 let, Čehunům nedávám nič. Takže jsem jel a pokus dál jsem se zastavil a tam se mnou chovali normálně. Je to o lidech. Je to o lidech, ale faktem je, že já už bych dneska, kdyby, jak jsem říkal, kdyby bylo referendum, tak bych už nehlasoval pro spojení. Tak ještě jednu věc musím říct. Tady byl jeden posluchač, který, to nebyl posluchač, to byl troll. A ten troll v každém vysílání, vážení přátelé, v každém vysílání, úplně v každém, kde byla interakce, tak mi psal urážlivé a hnusné SMSky. Já jsem ho zablokoval. Takže se mi objeví, že tam píše zablokované číslo, ale nevím, co tam píše. A on je tak pilný, že píše SMSky furt dál a dál, i když netuší ve své hlouposti, že to píše naprosto zbytečně, protože já to ani nečtu. A ani to nevidím. Tak, protože už je 9 hodin, tak mu poslední SMS-ku. Dobrý večer všem. Je mi líto vždy, když slyším, jak spoléháme na vyjádření cizích politiků jako na záchranu naší země. Jednoduše, copak naši politici nevědí, že nás nesmí zadlužit? Prostě máme zbabělé a hloupé a vyčurané politiky. Pořád strkáme hlavy do pasti. Takže jediné volby, je mi to líto, jak fičíme pozadku dolů. Jinak prosím, pánové biskupové, v brzké době nepřijdou. A děkuji za vaše rádio a odpustte mi mé škarohlisí, píše Emma. Paní Emma, já jsem taky naštvaný za naše politiky, ale jsem naštvaný i naše voliče, na naše lidi Čechy, protože oni musí, pokud mají rozum, selský rozum, obyčejný selský rozum, tak musí vidět, kam nás vede Evropská unie.
a musí vědět, že jediná strana nebo hnutí, které chce vystoupit z Evropské unie, je SPD. Jediná strana, která má šanci se dostat do sněmovny. Ono tady těch stran je víc, které to mají napsané ve svém programu, ale to jsou strany, které nemají šanci se tam dostat. A my všichni můžeme za náš osud. Ono se tady okřídleně říká, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Samozřejmě, protože si ji zvolil. A my jsme si zvolili tohleto většinově, my třeba ne, ale ostatní to volili. A bohužel se do toho já, chomoutu, dostaneme i s těmi, kteří nás tím svým hlasem volebním do toho dostali, tak se tam dostaneme i s nimi. Bohužel je to tak. Ale o tom je demokracie. Tak vážení přátelé, já se omlouvám, že jsem na některé otázky nestihl odpovědět. Zítra bych těm SMS-kám odpověděl, protože jich je tady ještě asi 17. Jo, a to se nedá. Takže já vám přeji, zaprvé děkuju za váš zájem. Děkuju, že se s námi takhle krásně bavíte. A my se zase na druhou stranu snažíme vyhovět vám, co se týče našich výběrů, našich hostů a pořadů. A zítra sem od 19 hodin přijde Ivan Kratochvíl a opět si budeme mít o čem povídat. Takže to je pro dnešek ode mne všechno. Já si s vámi loučím a přeji vám dobrou noc a další poslech Svobodného rádia, ať se vám líbí. No a pustíme si na závěr, než předám vysílání, takovou nádhernou písničku od Amy Olmerové. Čekej tiše. Hodně, hodně oblíbených písní. Tak si ji vychutnám spolu s vámi a ze studia bytu vám přeji.